já jsem Karol a pomáhám vám orientovat se ve skincare světě. Možná jste zaregistrovali, že značka Lobej tak přišla s novinkou s řadou na aknózní pleť a já jsem ji přes léto testovala a v dnešním videu vám na ní chci dát recenzi. Video je tedy ve spolupráci se značkou Lobej, je to česká značka přírodní kosmetiky a já s nimi spolupracuji už dlouhodobě. Jsem za tady tu spolupráci moc ráda a prostě jejich produkty jsou skvělí a jsou, jsou stálicí v mojí koupelně. Tahle řada na akné tak je stoprocentně přírodní, nevysušuje, za což jsem opravdu ráda, protože o, jakmile produkty na akné vysušují, tak za mě to je mm, mm, určitě ne. O, taky potom zmírňuje začervenání, prostě sklidňuje pleť, o, dále před, pomáhá vlastně předcházet vůbec tvorbě akné, sklidňovat ty stávající pupínky a taky urychlovat proces hojení, což přece jenom u té aknozní pleti tak, o, je určitě potřeba. V řadě najdete čistící pěnu, potom e, sérum, lokální sérum vlastně přímo na pupínky a potom ještě hydratační krém. A jako první tak se podíváme na tu čistící pěnu. A začínáme docela z ostra, protože tady ta mycí pěna na akné, tak je můj vůbec nejoblíbenější produkt z celé té řady. Já jsem si ji opravdu zamilovala a musím říct, že se sadila z toho prvního místa tu klasickou lobej micí pěnu a nahradila ji teda tady ta. Já musím říct, že jsem se do ní opravdu zamilovala. E, tahle micí pěna má strašně příjemnou texturu, opravdu takovou bohatou pěnu, je hrozně příjemná na obličeji, krásně jemně očistí pleť a musím říct, že vážně nevysušuje. Opravdu u těch micích pěn já jsem prostě vždycky skeptická, ale tady u té jsem vážně žádný pocit suchosti neměla. Vůbec. Jinak teda opravdu důkladně a jemně čistí pleť, odstraňuje přebytečný kožní mas, působí protizánětlivě a taky odstraňuje vlastně spletí bakterie. Tak myslím, že už bylo dost tady mýho básnění o tady tými pěně. Opravdu, jako je to moje nová láska, a jdeme na další produkt a tím bude sérum. Tohle je tedy klasický sérum na celý obličej, pak je ještě to lokální sérum přímo na nedokonalosti. Každopádně tady to, tak musím říct, že mě mile překvapilo, krásně se roztírá, opravdu tak jako klouže po je hrozně příjemný a musím říct, že teda opravdu jako vpíjí se takhle. Vy si ho dáte a prostě za Pár vteřin o něm skoro nevíte, takže opravdu si myslím, že třeba i pro mastnou pleť, který jen tak něco nevyhovuje, tak tady to by vám mohlo sedět. Sérum pomáhá snížit projevy akné, také regulovat tvorbu kožního mazu a to především díky zinku a kyselině salicilové. Také pomáhá regulovat začervenání a je podle mě super i prostě jako prevence vlastně proti vzniku akné. A to zase hlavně třeba díky kyselině salicilové, která je, která je opravdu skvělá pro aknouzní pleť. Další produkt, na který se podíváme, tak to je krém proti akné a problematickou pleť. Musím říct, že tady ten krém tak je jediný produkt z celé té řady, který mi bohužel úplně nesedl. A myslím si, že opravdu to bude tak 50 na 50, že někomu bude strašně vyhovovat a někomu zase moc ne. Takže si myslím, že opravdu tady budou takové dva tábory, ale každopádně to, že třeba nesedl mě, tak vůbec neznamená, že nesedne ani vám. Slušně hydratuje a vy, co máte mastnou pleť, tak určitě rádi uslyšíte, že krem má matný finish, takže opravdu zrovna po tady tom se vážně nebudete lesknout. Já naopak mám třeba u krémů zrovna trochu radši, když mají takový ten lesklejší finish, když prostě pleť vypadá tak jako šťavnatě ale pokud hledáte matný finish, tak tady to by mohl být krém pro vás. Co se týče typu pleti, tak si myslím, že by byl nejvhodnější pro normální až smíšenou pleť. Myslím si, že pro suchou tak nebude až tolik hydratační, jak by potřebovala a pro vyloženě jako víc mastnou, tak možná bude až moc hutný. Není to totiž úplně jako zase lehoučký na nějaký vodový nebo gelový krém, ale přece jenom je to takový trošku hutnější, takže případně vyzkoušejte a uvidíte. A poslední produkt, který tady dneska máme, tak to je lokální sérum na akné s okamžitým účinkem. Tahle lokální péče tak mě vážně překvapila. Aplikovala jsem ji vždycky teda na vyčištěnou pleť, na nějaký pupínek a musím říct, že opravdu mi fungovala velmi dobře. O, stejně jako řekla bych o, Antiblemish Solutions od a anebo Mario Badesco o, Drying Lotion. Opravdu ráno pak byl ten pupínek vlastně méně viditelný, nebyl třeba už začervenalý a musím říct, že jako mi fungovala vážně dobře. Samozřejmě tady tady to je zrovna hodně individuální a prostě někomu funguje líp tohle, někomu zase něco jiného. Ale jako, pokud vás trápí akné, ne, nebo chcete třeba jenom tak něco právě na pupínek, když se jednou za čas objeví, tak tady to bych vám určitě doporučila vyzkoušet, protože, jako říkám, moc mile mě to překvapilo. A musím říct, že vážně stačí toho jenom trošičku, prostě dáte na prst a potom vlastně na pupínek, takže tady ta malá lahvička vám prostě vydrží strašně dlouho. Všechny produkty najdete samozřejmě olinkované dole v popisku videa, takže se na ně určitě podívejte. Tak to už je všechno a uvidíme se příště.